The 5-year Mechadoc production plan was reached by Factory 9421A. In order to please our dear leaders, the production team decided unanimously to produce 10% above the established quota. The 5-year Mechadoc production plan was reached by Factory 9421A. In order to please our dear leaders, the production team decided unanimously to produce 10% above the established quota. Ten pětiroční Mechapes produkce plán, ta pětiletka. The 5-year. Ten plán produkce Mechapsa na pět roků byl dosažený továrnou 9421A, aby potěšili naše vůdce. Ten produkční tým, ten výrobní tým rozhodl si jednohlasně jednomyslně vyrobit 10% nad tu určenou kvótu. Kvóta, dané množství, stanovený objem, příděl, penzum, kvóta. Kvóta, to je dané množství, stanovený objem. Mechapes. A taky to bude nějaký robotický pes právě, vyrábějí v továrně. Takže těch pět let Mechapes produkce, výrobní plán, production. Že ten pětiroční Mechapes výrobní plán byl dosažený továrnou 9421A, aby potěšili naše drahé vůdce. Ten produkční tým, ten výrobní tým, kde se rozhodl jednomyslně vyrábět 10% nad tu stanovenou kvótu. Five-year Mechadoc production plan.
ten plán produkce Macapsu na 5 let byl dosažený. Jaký ten výrobní plán Macadoku na pětiroční výrobní plán Macapsu byl dosažený továrnou 9421A, aby potěšili naše drahé vůdce. Ten produkční tým, ten výrobní tým rozhodnul jednohlasně, jednomyslně vyprodukovat 10% nad tu stanovenou kvótu. Další kanál. Jsem slyšel, pustně transkem. Jsem si pouštěl tu kazetu Survive, tak teď kazetu 7. Transkem na audio kazeta 7. Použít.
to je Transcan Pretty Things. Transcan audio kazeta, Pretty Things, pěkné věci. Použít.